Jeden. No tak ještě chce. 3, 2, 1, teď. Ne. Kdo tam byl první? Teďka si Romia s Lenkou, jo? A ne, natáčej to. Teď tyto dvě. A teď Lenka, teda teď Marcela se mnou. Jo, teď já si. Jo. 3, fajn. Marcelka, víte! A teď všichni finálové kolo. Vy dvě. Toč to finále. Finále. Ještě minutu.